Čau lidi, v první části teda vám řeknu, co budu teda dělat. Takže jako první jsme se teda řekli s mýma kamarádkama, že teda uděláme teda takovou challenge. A ta challenge byla o tom, že teda budeme jakoby v 5 ráno na kopec, který je v Sušici, a půjdeme se komu teda na východ slunce. Teda jako úplně neumím tvořit tu ty videa. Jako vůbec nevím, jako tam dát barvu, strašně štve teda. Jako nevím. No ale tam prostě nechám tu, takže teď je teda 19:39 a za pár teda hodin teda vyrazíme a bude to fakt velká challenge, nebo aspoň pro mě, protože já jsem to teda jako nikdy nedělal. Takže teď je 4:44 a já se připravuju se na tuto toho. Tam mám takovou tu baterku, jakože mega shiny, akorát že vůbec. Jo, máška tam, no nevadí. Jdu si udělat jenom čaj a takhle. Teď je 5:10 a já už jdu teda vyrazit a asi tam už za chvilku budu, takže jo. Takže teď je 5:18 a zrovna jdeme na Svatovod. A úplně jak? 5:31 a zrovna jsme na takové louce. To je hodně vidět. Kamčo, řekni nám k tomu něco. Jsme na louce, jdeme na toto, Juhu. A Ani? Řekni nám k tomu něco. Je to velice záživný. Jíst louce a mít vlastně celou baterku. Jo, co vidíte, je fakt... To je fakt hodně vidět. Takže teď jsme teda pořád na louce, protože jsme se zdrželi, takže asi tak. Tam je teda toto. Tam ho vidíte tomu? A tady je Kamčák. Vidíte tomu? Je to mega hezký. Se nacházíme v zapovězeném lese. Ne, musíme jít tam. Cože? Jsi nám nedala tu moji polohu. Cože? Jsi nám nedala moji polohu. Teď jsme tady. Takhle. Jdeme po cestě. Ani? No. Těší se na Svatovod. No, samozřejmě, jo. A ty? Jo. A jsme pili ze studánky. Jaký jsou z toho pocity? Dobrý. Kamča? Jediný, co z toho mám dobrý pocit, že jsme pili ze studánky. Bylo to fakt dobrý. Jsme vyšli a je tady nějaká totální šunka. A prostě vůbec nevíme, kudy jdeme. Takže možná, že se ztratíme. Aničky. Aničky nápad, přesně. Kámi už hledá navigaci, tak ne. A prostě jdeme tudy. Já mám takový pocit, že jdeme po někam. Takže teď je asi 6:05 a jdeme po hadí stezce. A trošku začínám bát, protože už docela hodně svítá, takže to je blbý. Takže teď jsme si dali 3 minutky pauzy. Jo, dobrý. Jo. Kámej, co ty? A co tvůj kotink? Asi dobrý. Takže je 6:20 a my teď teda my jdeme tudy. Jaký z toho máte pocity? Ale celkem jako dobrý, ale... Jo. To zvládneš, kamer, fakt. Zpívej si písničku. To je brána a jsme na Svatíku. Ani, jaký z toho máš pocity?
Úplně úžasně. Tam už jsme. Tady je ta rozhledna. Aha. A jsme tady. Je to boží. Jsme tady. Juhu! Win! A reálně. Konkrétní. Tady toto. A tady. Nám řekni, co se teď stalo. Takže teď jsme se rozhodli jít za Kamilkou, protože stejnak tam jsme to nedomysleli, protože tam žádný východ slunce není, protože je to jakože na západ, na východ. Takže ne, na východu vychází slunce. Teda, severí. A Kamilka se nám rozhodla přijít za náma. Takže my jdeme za ní, protože neví, kudy má. Takže... Tak zrovna jdeme dolů ze Svatoboru. Já vím, jak se dostanu pryč. Babi. Takže úspěšně jsme spadli. A já mám to bolest. Zrovna jdeme jakoby dolů a je to mega dobrý a prostě tady Kamča prostě dělá modlitbu. Neruš moje čakry. Dobrý, jdeme, už mám sílu. Takže jdeme dál.
toto už je konec videa a jestli to bavilo a chceš ještě další takový podobný video, tak dej like a odběr. Čau.